Čau, já jsem Dom a tohle jsou Fashion News. Travis Scott oznámil svoje pop-up story po různých městech Ameriky, pojmenoval to Hood Toyota, což asi naznačuje, že to bude mít automobilovou japonskou tématiku. Bean Trail a Budweiser oznámili další exkluzivní kolaboraci, kolekce obsahuje 6 kousků oblečení s cenovým rozhraním od $25 do 65. Teď mě vlastně napadá, koho zajímá Bean Trail, to už snad nikdo nenosí, ani moji známí. Zdravím tě, Flashy. Young Lean a značka AT se spojily na nové sneaker siluetě s názvem Spider v barvě Intense Green. Jak bychom určitě čekali, silueta je celkem extravagantní, ale rozhodně cením, že místo tkaniček jsou zde eskapásky. Sneakers & Stuff oslavuje 20. výročí Reeboku tím, že si vzali do parády jejich klasický model Question Mid a dali mu luxury materiály. Krom toho, že tento klasický model já osobně mám mega rád, musím uznat, že pštrosí kůže a ta barevná kombinace tomu dala něco extra. Fragment Design se spojil se značkou Elix, což je zvláštní na této kolaboraci je to, že Elix doposud dělala pouze dámské věci, ale v této kolekci se vyskytují i pánské a dokonce i unisex věci. Tuto kolekci doplňuje dokonce i footwear. Fragment Design kolaboroval i s další značkou, a to překvapivě s Louis Vuitton. Creative director značky Louis Vuitton Kim Jones nám na svém Instagramu prozatím natýzoval tašku. Tak snad se brzo o této kolaboraci dozvíme víc. Rita Ora se opět spojila s Adidas Originals, aby nám přinesla další kolabo kolekci. Přiznávám, že nejsem příliš fanoušek předchozích Rita Ora kolaborací, ale musím uznat, že tato má něco do sebe, ať už barevně, anebo třeba výrokama jako Bennett from Normal. Jedna teplákovka tam dokonce vypadá jak takový ten starý outfit, co nosili motorkáři v 80. letech. A jak je ve zvyku, kolaboraci samozřejmě doprovází footwear, a to superstary ZX Flexy a Tubulary. Goša Račinský měl v Moskvě event na launch jeho prvního parfému s názvem KM20. Nevím, co se na eventu dělo, jestli tam byl stroj času, ale party vypadá totálně jak z 90. let a je to úplně super. A navíc v tom období, kdy event byl, něco do Moskvy táhlo i Kanyeho Westa. Krátce po kolaboraci s Mr. Porter nám COS představuje jejich kolekci Spring Summer 17. Co víc k tomu říct, je to simple, je to kvalitní, je to minimalistický a cenově dostupný. To se nám prostě líbí. Maison Kitsune nám představil kolekci s názvem Historical Advisory. Kolekce obsahuje short sleeve, long sleeve triko a tašku. No, tyto kousky už jsou dostupné u retailerů anebo online. Pokud nevíte definici slova extravagance, stačí se kouknout na fotky z flagship storeu Acne Studios v New Yorku. Nevím jak vás, ale mě ten prostor bere. Nevím, jestli je to divný, ale je to super. Značka Pata si na pomoc zavolala umělce Tich Kaufmana, aby jim pomohli s jejich uměleckou kolekcí, která bude plná jeho printu. Pak lidi nemají brát drogy, když ti značka Moschino spe místo kabelek prášky, ale vlastně, když si vybavím Jeremyho Scotta, tak mě to ani nepřekvapuje. Takže si pamatujte, tuhle sezónu se nenosejí drogy v kabelce, ale drogy v drogách. Koncept otevřel nový sneaker store v Dubaji při příležitosti Sol DXB. Otevření toho obchodu v Dubaji má prý koncept přinést tu světovost a hlavně přístupnost. Moc to nechápu, škoda, že už do Dubaje nejezdím tak často, teď už jenom 10x ročně. Ale musím dát mega thumbs up za ten prostor, jak je zpracovaný, a určitě ten tomu světovost dává. Nejnovější kolaborace North Face a Supreme nám letos přinesla dva modely bund, a to Nabs Jacket a Light Mountain Jacket. Každou bundu ve dvou variantách, jedna je takový camo print, ale vlastně jsou to spíš listy, a druhá je oranžová barva. Bundám byly udělané i stejnobarevné kalhoty, takže když si zajebeš oranžovou bundu a oranžový kalhoty, tak si tě někdo splete s popelářem, a když zajebeš camo bundu a camo kalhoty, tak už tě nikdo nikdy nenajde. Kolekci doplňuje footwear, těch bot, který nikdo nechce, a doplňků v podobě duffelbagu, ledvinek a baťohu. Když jsem viděl, jak se kolaborace Supreme Slayer prodává, tak mi to nezměnilo pochybnosti o tom, že je to oblíbená kapela, znáte minimálně třeba 3 názvy jejich písniček. Jaký na to mají názor jiný lidi, se zeptáme Fobia Kida a Fobia Kida. Nevím, který je který, napište mi do komentářů, kdo je kdo. Dáško, co říkáš na to poslední kolabo Supremu a vlastně kapely Slayer? Jaký na to máš názor, že byl vlastně v minulosti třeba i z Black Sabbath a takhle? Jaký na to máš názor, že lidi vlastně nosí potom i kapely, které ani neznají, mají to na trikách a podobně? Jak ti mám pravdu povedať, tak som to nevidel. Pretože to nejako nesledujem tú proste aktuálnu nejakú fashion scénu, že si kúpujem v podstate Andri, čo sa mi páčia, ale to s tým, že niekto nosí kapely na sebe, ktoré v podstate ani nepozná, iba pretože to momentálne ide, tak je úplná pičovina. Takže by si na sebe nevzal, třeba i kdyby to bylo Supreme, tak by si nevzal, kdyby to bylo s kapelou, kterou neposloucháš, by si to nevzal. No určite ne. To je proste to, čo máš na sebe, tak to nejako odzrkadluje v podstate, vieš. Nosím napríklad veci Thrasher, pretože sme si tie magazíny požičiavali ako koti medzi sebou, keď sme boli mali, a šli sme si to strašne. Takže to má nejako, ako keď má niekto rád basket, nosí napríklad Jordany, páčia sa mu,
má k ním nejaký vzťah v podstate, tak je to úplne super. Ale napríklad aj človek, čo nesleduje nejaké proste nejakože basketbal alebo tak, tak sa mu môžu páčiť a môže si ich vziať na seba. Ale myslím si, že trička sú také srdcové. Vždy boli tie trička také tie trička tých kapiel boli také, že proste kurva, máš to na sebe a nevieš, že čo to je. Taký reprezentatívny. Áno, také reprezentatívne, presne. OK, díky moc. Co říkáš na poslední kolaboraci Supremu a vlastně bandu Slayer? A v minulosti měli třeba i ze skupinou jako Black Sabbath. Jaký na to máš názor, že pak lidi vlastně nosí na sobě i kapely, který neznají, vůbec se neposloucháš? No, mám to taký názor, že jak ty se mě teraz pýtaš na ty spolupráce, tak já o nich vůbec nevím, kámo. Prostě poznám Supreme, lebo dojde typek, má to na čele, má to na mikine, poznám to, chápeš, viem, že to stojí mŕte veľa peňazí, ale reálne tieto spolupráce vôbec nesledujem proste. Ale akože možno, keď mám nejakú sapri mikinu, tak si ju dám. Maj proste... To si povedia aj ty, čo si o nich hovoril, vieš, že to nepoznajú a nosia to, tak to je to isté, vieš, že je to kolab s niekým. Ty sa pýtaš presne toho, čo to... Že je to kolab s niekým a oni netušia, že je to kolab, lebo oni iba vidie to saprím a že oh, jo. Ale jde o to, že je to vlastne s kapelou, jakoby, je, že by ses na sebe vzal triko třeba Pirát Army a neposlouchal by si, tak je to vlastne to stejný. Tak je na to máš názor, že lidi nosej kapely a ani je neznají. A když je znají, tak je neposlouchej. Tak... No. V jednom slově schrň, jak se tady ty lidi nazývají. Neznali, tak se nazývají, že jsou neznalí prostě, mají piči. Chápeš, že prostě vidí tu značku a chcou to, ale to jsem a já, víš, například vidím Apple a je to iPhone 7 Plus, mám 6S Plus, vím, že 6S Plus byl po piči, tak si koupím 7 Plus, ale reálně poznám týpka, čo má 7 Plus a je to bad, víš, mrzne to a tak. Ale kúpim si to, lebo je to Apple proste, chápeš? Okay. Takže to je proste zmotka, o tom sú značky, vieš, proste, o tom to je. Tak dík moc. Chceš to podporiť? Dobre, chalani, opustil som sa aj úplný hajzel. Jasne, super.